krásným vzorem, taktéž se speciální malbou naší autorky. Originální i zapínání. Ano, Jirka je opravdu výčin. Ten kratší kabátek, který má kapuce, tak kapuce je... Bude autorka celé kolekce Denisa Richterová, kterou si zde necháme po naší pravé ruce. Uzavírá dnešní program Žen v centru dění. My Vladimírovi Keseliovi velmi děkujeme, protože umělecký zážitek